My jsme stále bojovali, konečně jsme nad nimi. Držíme se svého lana, nespadneme za nimi. Každá věta od nás tě násilím odrovná. Každé naše demo tě neskutečně pochová. Každé naše slovo není výkřik do povětří. Děláme to pro lidi, doufám, že to ocení. Nechceme toho moc, nechceme za to nic. Chceme si jen splnit naše tajné sny. Každý raz premýšľam nad tým, ako vyniknúť, spraviť niečo také, na čo sa nedá zabudnúť. Veľa ľudí nemá nič, rúbali moc vysoko, nám stačí aj to málo. Snažíme sa žiť z toho, my nechceme toho, chceme iba pár vecí. Aby sme s touto hudbou ovládli vás všetkým z ofenzívou, si tvoríme svoj zámer. Nerobíme pičoviny, skúšame to robiť správne. Máme žiadne zbrane, my bojujeme s textom, žiadne drogy, nič, iba viera ako betón. Počuli sme na nás blúdy, samé piča názory, my bojujeme aj tak a ideme si za svojím. Každý nás chce podkopnúť, aby bol s nami koniec, vtedy sme silnejší a sedíme na tróne. Čím viac na nás pičuješ a snažíš sa nás dostať, vtedy nám iba ukazuje, že tu máme ostať. My sme stále bojovali, konečne sme nad nimi, držíme sa svojho lana, nespadneme za nimi. Každá veta od nás ťa násilím odrovná, každé naše demo ťa neskutočne pochová, každé naše slovo není výkrik do vetra. Robíme to pre ľudí, dúfam, že nás ocenia. Nechceme toho veľa, nechceme za to nič, chceme si iba splniť naše tajné sny. Naším snem je stage, něčí sen je zdravý. Narodil se s chorobou a jeho snem je zdravý. Uzdravit se a vážit si toho, co si jiní ničí, protože se narodil a hned dětské sny mizí. Slabé plíce, slabé srdce, dožije se 15, 14 roků léčení, ale v srdci stále věřící. Došel ten den D, 15. rok života, čeká na to každý den, že ho Pán Bůh přivolá. Čekal velmi dlouho na smrt, koukal jí do očí. Celý rok byl totál na dně, nemohl to rozchodit. Najednou se něco stalo, co nedovedl pochopit. Pán Bůh mu pomohl, rukou dílo přiložil. Pomohl mu uzdravit se, aby mohl dále žít. Teď je mu už 32, tomu krásné 2 děti. Rozdává štěstí, není uzavřený do sebe. Je rád, že nespatřil svoje schody do nebe. Velmi věřil v to, že se všechno v dobré obrátí. Bolest a pláč v sobě velmi tvrdě potlačil. Proto když tě něco trápí nebo něco chceš, nechtěj to teď hned, i když je to tvůj sen. On si na ten sen počkal, velmi v něj doufal, měl svoji víru, že to vyjde, nic neskoušel. Máme svůj sen také, zničit vše, co nám stojí v cestě. Nejprve chceme získat váš respekt. Royal Offensive, Enter Space, TV, Zero.